Svobodné rádio uvádí články Pavla Šika. Tento uveřejnil 3. října 2023. Bez ohledu na to, co se stane v USA, bude Evropská unie nadále podporovat a zvyšovat svou podporu Ukrajině, prohlásil šéf zahraničních věcí Evropské unie Josep Borrell, nikým nevolený úředník. Bylo to v reakci na kompromisní legislativu, která má US vládu udržet v chodu až do 17. listopadu, ale postrádá ukrajinskou kapitolu. Konají se každoroční tanečky kolem výdajů. Republikáni pomoc Ukrajině spojili s ochranou jižních hranic USA, kde každý měsíc dle odhadů přichází do USA několik stovek tisíc uprchlíků. Dokonce se ozývají i demokrati, že uprchlická vlna je neudržitelná a vymyká se kontrole. Ve sněmovně se hádají republikáni, Getz chce odvolat McCarthyho z funkce mluvčího, dohoda o penězích se proto může protáhnout. Pentagon tlačí na politiky, že zbývá již jen cirka 1 miliarda a potoky vyschnou. USA od loňské ruské invaze poslali Ukrajině 44 miliard dolarů a Biden požádal o dalších 24 miliard dolarů na doplnění účtů. To je alespoň prozatím ranou pro Zelenského, který minulý týden osobně prosil o nové zbraňové systémy, včetně stíhaček F-16 a raket Atak MS delšího doletu. Šílenství války totiž jede na plné obrátky. Na páteční akci v Kyjevě, takzvané Defense Industry Forum, které se zúčastnilo 250 korporací v uvozovkách obraného průmyslu z 30 různých zemí, Zelenský ve svém projevu vyzval zbrojaře, aby otevřeli továrny přímo na Ukrajině. Nejen to, vytváří jakousi mezinárodní alianci zbrojařského průmyslu a dle Kyjeva se do ní připojilo 38 firem z 19 zemí. Pokud se doposud mluvilo o americkém vojensko-průmyslovém komplexu, před kterým varoval již americký prezident Dwight Eisenhower, nyní se vytváří nebezpečná lobby mezinárodního vojensko-průmyslového komplexu, jak alianci nazval Zelenský, a na Ukrajině se budou podle něj určovat priority a světové standardy. Tohle je šílenství a pro demokracii obrovským rizikem. Vytváří se lobby s obratem bilionů dolarů, které již žádná demokraticky zvolená vláda nemůže mít pod kontrolou. Podle Stockholmského mezinárodního institutu pro výzkum míru SIPRI se celkové globální výdaje dostaly na historické maximum 2240 miliard dolarů. Připomeňme si jen na chvíli článek Wall Street Journal titulkem Válka na Ukrajině je také obřím veletrhem zbraní s podtitulkem Výrobci zbraní dostávají objednávky na zbraně, které testují na bojišti. V článku se píše Nasazení vybavení v hodnotě miliard dolarů ve velké pozemní válce také poskytlo výrobcům a armádám jedinečnou příležitost analyzovat výkon zbraní na bojišti a naučit se, jak je nejlépe používat. Nebo na velkém zbrojním veletrhu v Londýně tento měsíc vystavovatelé uvedli, že byli často dotazováni na výkon jejich zbraní na Ukrajině. Stále nemá v uvozovkách občanská společnost hruzu z toho, jak gigantická lobby zde tahá za nitky. Zbrojaři vytvářejí alianci na současném největším světovém bojišti a Borrell jim slibuje, že to Evropa i bez USA zaplatí. Co je proti tomu obyčejný mír? Citace Reuters, jak řekl jeden z vedoucích pracovníků v oblasti obrany. Válka je dobrá pro obchod. Ukrajina spustila mobilizaci žen a nevypadá to, že Zelenský jen pomýšlel válku ukončit. Zelenský prý musí začít více mobilizovat mladé Ukrajince, míní Ben Veles, bývalý ministr obrany Spojeného království, píše. Chápu přání prezidenta Zelenského zachovat mládež pro budoucnost, ale faktem je, že hrozí zpomalení proti ofenzívy ukrajinských ozbrojených sil. Možná nastal čas přehodnotit rozsah ukrajinské mobilizace.
Ten samý člověk v červenci v britském parlamentu nazval Ukrajinu bitevní laboratoří pro britskou armádu. V sobotu britský ministr obrany Grant Shapps zmínil, že britští vojáci by mohli být nasazeni na Ukrajinu, aby zde prováděli výcvik. Spekulace uvádějí, že je to reakce na masové dezerce ukrajinských vojáků, kteří se prý v houfech vzdávají Rusům. Okamžitě se ozval Medvěděv, že konflikt na Ukrajině může vést ke třetí světové válce kvůli idiotům, kteří zaujímají vedoucí role na západě. V neděli pak situaci uklidňoval britský premiér Rishi Sunak, že neexistují žádné okamžité plány na nasazení vojenských instruktorů na Ukrajinu. Neexistují? Ukrajinská protiofenziva je podle Bena Willise úspěšná. Dejte jim nástroje, aby mohli dokončit svou práci. Žijeme v absurdní době. Konec celého článku. Jak se jen noc a den země obrací, doznívá zvuk sirén někde v oblacích. Tento svět, jak ho znám, mění podobu. Válečný veterán budu mít na hrobu. Budou psát v oslovách dětem ve školách, jak se strach vychoval v našich zahradách. Přepíšou mapy měst, zruší hranice, boží trest na toho, kdo ctí tradice. Se utahujou šrouby a moje klouby větší prutí neznesou. Chamtivost s nemostí se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Bude hlad na vše snad, budem frontu stát, zimní chlad akorát strávíš v peřinách. Jednotnou měnu máš, tak se nestratíš, kreditem zvoleným vše si zaplatíš. Tak buď rád za ty svý malý jistoty, že jinej za tebe stáhne kalhoty. Přijdu seď, možná teď někdo vzdoruje systému, co tě tak skvěle ochraňuje. Utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost s leností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou.